mám červený, prosím tě, světlíko. Žádný červený nemám. Jo, jinak vám děkuji ještě za trénink. Jsem to běžel jako drák. Jsem vás pomluvila, že vám tak musím poděkovat. No, jak je to možný? Že prej si zaplatí kartičku. Edíček běžel strašně rychle a krásně. I když jsem ho navedla do špatného. Vidrž, vidrž, vidrž!